Gratuluju vám, hoši. Ta poslední akce nám vyšla výborně. Teď už proti nám nemají jediný důkaz a svědkové díky vašim přesvědčovacím metodám ani nepipnou. Díky, pane. Chtěli jsme vám udělat radost. A taky se vám to povedlo. No ale dnes jsme tady kvůli něčemu jinému. Tady Pauli přišel s docela zajímavým návrhem. No, potkal jsem jednoho chlápka z Kentucky. Jmenuje se William Wickets. Je známý, že v Kentucky si pálej lidi odehřiva sami doma výbornou whisky. No a tak tenhle chlápek, když ochutnal whisky, kterou tady prodává Morello, málem bomdlel. A když mě dal napít whisky, kterou pálej u nich doma, hned mi bylo jasný proč. Řeknu vám, už v životě nechci pít nic jinýho. Taky jsem mu to hnedka řekl. A on na to, že to není žádný problém. Že mě jí může dodat, kolik budu chtít. Úplně mě z toho zamrazilo v zádech, jaký by to byl kšeft. Tak jsem u něj objednal jedno auto toho skvělého pití. Řekl jsem si, že vyzkoušíme, jak se to tady chytne, a pak to můžeme rozjet ve velkým. Určitě je to dobrá náhrada za ty ztracený kontakty z Kanady. A mně se to setsakramensky zamlouvá. To mě taky, Done. No a dneska nám to přivezou. No výborně, už se těším. A kde to schovávají? Budou na nás čekat na tom velkým nadzemním parkovišti. Musíme být ale opatrnější než minule. Na místo pojedete autem s dalšími dvěma hochy, kteří vám budou dělat na zpáteční cestě doprovod. Vy tři převezmete nákladák a odvezete ho do našeho skladu v Hobokenu. Na dvoře na vás už chlapci čekají v autě. A koukejte mi přinést alespoň láhev i sem, ať se konečně napiju něčeho pořádného. Já, spolehněte se, pane. Na tome, mohl by se ti hodit, kdyby něco. Díky. Nastupovat. Jedeme si pro medicínu. Počkejte tu na nás, hoši, za chvíli jsme zpátky. Až vyjedeme ven, jeďte za náma. Jasně, šéfe. Zdravím tě, Bile, jsem rád, že tě zase vidím. Ahoj, Pauli. Tohle jsou mý partneři a dobrý přátelé. Ten nápad s naším společným obchodem se jim zamlouvá. Taky mají rádi kvalitní whisky a to ta tvoje je. To bych řekl. Hlavní je, že se ten nápad zamlouvá Donu Salierimu, protože ten to celý financuje. Tady ti posílá první odměnu za tvoje výborný zboží. Vyřiď ode mě panu Salierimu srdečný pozdravy. S lidma jako on je radost obchodovat. Jo, to je, Bile. Třeba to jednou dotáhneš na velkýho magnáta, protože když to vyjde s touhle malou dodávkou, příště si objednáme mnohem víc. Kryjte se! Do prdele! Kdo to je? Co se děje? Páté, sejměte ty parchanty! Do hajzlu! Ježiši Maria, vražda!
se ukáž, papělče! Bill je mrtvej. Z něj už asi magnát nebude. Co to do prdele mělo znamenat, Pauli? Co to bylo za chlapy? Jak to mám pro boha vědět? Já jsem stejně nasranej jako ty! Dobře, dobře. Mám něco na práci. Nemáme na co čekat. Pojďte, nasedněte do toho zatraceného nákladňáku a vypadneme. Tome, ty řiď. Já jdu dolů a pojedu s chlapama ve druhým autě za váma. Tome, kam to jdeš? Máme odvíst ten nákladňák!
sakra na stůl! Nemůžeme tady čekat nic! Chcípni! No tak to mě neblázni. Bez toho nákladňáku nemůžeme odejít. Zkus taky točit volantem, ty! Nemůžeš dávat pozor! OK, zvládli jsme to. Tak to vypadá, že nám Morello zase překazil obchod, pane. Pořád se nemůžeme zbavit tý zatracený smůly, šéfe. Chlapci, nebudete tomu věřit, ale je to přesně naopak. Ten, kdo si tentokrát myslí, že měl smůlu, je Morello. Cože? Dneska jsem se dozvěděl, kdo ve skutečnosti byl pan Vickitz. A? Vickitz nebyl ve skutečnosti z Kentucky. Byl to zlodějíček, který Morellovi ukradl zásilku toho nejlepšího zboží a chtěl nám ji prodat. Morello si tedy teď nepřipadá, že nám znovu skoro překazil obchod, ale že my jsme mu vyfoukli auto jeho nejdražší whisky. To je dobrý. Takže náš byl obyčejný vychcanej podvodník, co krade jiným lidem zboží. No to se povedlo. Na to se napijeme. Na další úspěchy, chlapci. Konec prohibice v 33. Z toho jste asi radost neměli, co? Konec zlatých časů. Tak trochu, ale mělo to i světlejší chvilky. Nakonec jsem se opravdu oženil se Sárou a narodila se mi dcerka. Bylo to docela šťastný období. Ale i v obchodě šel život dál. Na prohibici jsme vydělali ohromný prachy, se kterýma jsme se mohli pustit do spousty jiných obchodů.
Hodně věcí se legalizovalo, měli jsme normální firmy, byli jsme úplně legální, stavebnictví, doprava, restaurace, ovládli jsme některé odbory. No a pak to byl samozřejmě hazard, herny, loterie, byli jsme na tom vlastně skvěle. Jenom drogám jsme se snažili vyhýbat, i když to nebylo kolikrát jednoduchý. Ale černota jako černota, ne? No to jste navomil. S drogama přichází velký prachy a ještě větší průsery. A když má někdo průser fízlama kvůli drogám, udělá dobře, když se přizná. Když ho čapne jeho rodina, rovnou ho vodělá. Drogy jsou prostě tabu. Co pak existuje nějaký tribunál, který to posuzuje, nebo co? Jo, něco takového. Bosové rodinci zvolejí kápady tuty kápy a pak řeší velký problémy a stanovují pravidla hry. Takže zločinci, kteří porušují zákony, mají vlastní soud, který jim zákony stanovuje a pak je soudí. No to je úžasný. Zákony nejsou žádný neměný slovo boží. Vymýšlejí lidi a jiní lidi si můžou vymyslet jiný zákony. Každá země na světě má jiný zákony. To si vždycky jenom někdo, kdo má velkou sílu, prosadil svoji vůli a záleží na každém, jestli bude sloužit někomu cizímu nebo jestli si prosadí svoji vůli. Proč by se měl Don omezovat vždycky, když si skupinka bláznů něco vymyslí? Prohibici vyhrála mafie se svýma zákonama. Hrstka chudejch, nevzdělaných přistěhovalců ze Sicílie byla silnější než USA se svýma všema zákonama, soudama i policií. Tomu já říkám výkon. Přes všechny ty vraždy, všechno utrpení, které se okolo nich šíří. Ale vy si myslíte, že mafie si zabíjí nevinný lidi, jak si ji zachce? Mafie trestá ty, kteří porušují naše a většinou i ty vaše zákony. Bohužel, my nemůžeme někoho zavřít do vězení nebo mu dát pokutu. A každý, kdo se s náma dá do spolku, ví, co ho čeká, jestliže nás zradí. Lidi lžou a kradou a takových parchantů, co mají neuvěřitelnou radost, že okradli mafii, je asi stejně jako mafiánů, co mají radost, že podvedli stát. A co výpalný, krádeže a přepadení, ha? Všichni Poldové přece taky nejsou svědci. Žádnej Don nenabádá svoje lidi, aby jen tak někomu škodili. To, co dělají na vlastní pěst, není naše starost. A co se týče výpalného, divil byste se, kolik lidí chodí za Donem o radu nebo o pomoc sami. A rádi za to zaplatěj. Don je vážený člověk, ale ne každý Don je jako Salieri, to je pravda. No vidíte, ten váš systém funguje, ale víte proč? Protože jste banda egoistů. Nezáleží vám na něčem, než jenom na vašem prospěchu. Všechnu energii vkládáte jenom do toho, abyste se měli jako prasata v žitě. Proto jste tak úspěšní. Staráte se jenom o sebe. My se staráme o všechny. Pár policistů musí zařídit bezpečnost pro všechny bez rozdílu. A to dá mnohem víc práce. To je sice pravda, ale Dona můžete ze svý péče klidně vynechat. Ten se o sebe postará. A co vy? Proč tady sedíte vy?